Ahoj, opět se mu hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Já jsem dostavěl u Aranesi tu budovu, kterou musíme k vítězství, což se to jmenovalo Čepel Žraloka Pilonose. To je hotovo, my máme hotovo hráz a nájezdy, zajezdce dosáhneme poměrně brzo. Máme proslulost, to je v pohodě. Další provincii, na to jsem koukal, na to hnedka mrkneme, Norsku snad dobijeme a největší problém budou... Jo, sídla vyplníme taky tady s Norskou. To by mohlo být easy, případně tam na jihu ještě, to se podíváme hnedka. Nejtěžší bude teda získat ještě 4 další sídla přímým vlastnictvím, anebo... spojenectvím. Haha, to bude. To nebude lehký. Protože to bude těžký. Teoreticky Kemry můžu získat sám vlastnictvím. Ale ostatní věci. Nepůjdou. Věkový týdu bych teoreticky mohl ještě udělat. Probuzení hvozdu, to je až tady. Ostatní věci to bude chtít spojenectvím nějak zabrat. No a co se týče toho, těch provincií, tak zde na jihu my máme 2 provincie neúplné. Jednou je v podstatě tohle, Velká poušť Arábie, ta nám chybí Arkanova Černá věž, což je zde. A pak Zandry je součástí provincie, kde nám chybí Kemry, což je zde. Takže bychom museli vyhlásit válku Kemry. A ti nejsou úplně nejslabší. Je zase fajn, že jsou poměrně... Že nemáme zase tak dobrý vztah s nima, oni nemají žádný aliance či něco podobného, takže to... To nám hraje do karet, ale mají tady dost sídel. Teoreticky, jestli by to šlo udělat, prostě chňapnout jedno sídlo. Ideálně bychom chtěli získat to Kemry, co? Protože to potřebujeme... tady. Jedno. A to je tady dvakrát asi z nějakého důvodu omylem, či co. Kemry, no, získat. Jako pro jistotu možná i tu Arkanovu věž, ale... Dobít, uzavřít mír a nazdar. No, ale tady nás čeká postup dále. S Aranesou a s O'Bones. Yes, at once. McDonaldem. At last we will feast. Oni se teda... Budou muset dávat do postavení... To jsem nechtěl, ale dobrý. Už jsem myslel, že nemůžu se přesunout zase, nebo přepnout na postavení a můžu, i když kopu poklad, tak to je fajn. Co se týče zpráv, tak následovníci Nagashe Harganet Mir, Morovej plán, vstup vojsk, vznik nové frakce? V Marteku vzniklo Teganovo taž. Okay, dobrý. To je asi v pohodě. Rose Hawkins tady sleduje... Ale kultu rozkoší, co tady dělá kultu rozkoší? To není kultu rozkoší, ten Nagaront. Zepletu ty jejich symboly. Ha. Sám Malekit, temný elf, zavítal mezi lesní elfy. Co to tady je za elfí shromáždění? Zajímavé. Možná se budeme mrknout, jestli jim to nebude vadit. Možná jim to vadit bude. Tak, Beatrice by se mohla dát vydat dále na průzkum. Oni mají strašně moc armád. Tady tohle je kult rozkoší. 1 armáda, 2 armády, 3 armády. Ten Nagaron zase. Ty 4. armádu. Božínku. Je další armáda Nagarond. Fuj. Moc armád mají. Na můj vkus mají toho moc.
Že mi někde něco stavět můžem, ale to je drahý a já potřebuji asi všechny prachy teďka. I když jsou to budovy, které mi budou dávat prachy. Pojďme na další kolo. Bjornlingové byli zničení, okej. Okay. Co máme tady za armády? Jednu. Druhou. Třetí. Tři armády. To by mohlo stačit. Tady na tohle sto. A tohle to jo, problém je, že tady jsou ještě nějaký věci. Oni jsou spolu na tom jak? Oni jsou spolu ve válce teďka. Okej. Okay. A Skaven je vytlačil, nebo co se to tady děje? Proslulí jednotky. To není dobrý, to není dobrý. Já bych musel stáhnout ale všechny tři armády. Tady z pobřeží, obzvlášť. A tady je chaos. Ale chaos si zajel sem, tak to mě asi netrápí, to je v pohodě. Takže bychom to mohli rozjet možná. Zase nač, jako kam spěchat, protože my budeme muset ještě dlouho dlouho dobývat ten sever. To bude trvat nějakou dobu. Nechtěl jsem něco jiného? Dobývání severu bude trvat, takže otázka, jestli se na to vrhnout hned teďka na tom jihu nebo až později. Možná jsme mohli počkat ještě chvilku, než doplníme stavy, ale čekali jsme dost dlouho už. Rous, co ty elfové ušatý tady? Jak jsou na tom, jaký mají vztahy? Nejsou ve válce, ale nemají se rádi. Hele, Rous, já nevím, co tady chceš mezi těma tady dělat elfama, ale radši jdi zpět. My jsme sledovali Wulfrika, Wulfrik se nám ztratil. Takže pojďme sledovat tohle. Oni upravějí boj na moři konečně, tak jak to by mělo být, jo? A neudělají to, že ty agenti můžou útočit na ty armády na moři. To nevím, je to. Nejsou ve válce. Ale nemají dobrý vztah. Já s nima stále nemůžu nic dělat, protože máme špatné vztahy a oni nechtějí. Nebo špatné vztahy. Vztahy máme super, ale máme špatnou spolehlivost. Prostě kvůli té válce s tím, s tou Norskou, což bude chvilku trvat asi, než to spravíme. Jo, já bych to tam rád postavil, kamaráde, ale ono to nepůjde. Takže jo, pojďme na další asi kolo. Tady to bude odklikávání a možná přeskočím, co nejvíc kol to půjde, než bude zase něco zajímavého. A popřemýšlím teda o tom útoku zde. No, prozatím se přesuneme sem do Zandry, protože tam potřebujeme vyrovnat trošku, jo, poslušnost. A dvě armády by mohly stačit. Sám by tam mohl zajet, hele, sama pošleme do toho, do Alhajku teďka takový, já mám jakýž katulata. Co to? Jo, protože byl na souši, tak ta hra. Ano, miluji Warhammer. A jejich rozdělené teritoria, vody a souše. Což je absolutně k ničemu. Aha. Pirátské útočiště. Přijmeme nabídku od čoklů. Hele, pobíty čokly, 3000, to potřebujeme teďka. Tak, efekty obřadu končí. Osudový příliv horda chaosu vyrazil jako předu jako nemilosrdný, bla bla bla. Jo, to ať si razej, tam stejně nejsem nikde. To je taky krásný bejt jednou mimo útoky chaosu. Oh, wow. Oh, jsem si ani nevšiml, že upíří hra.
Ohoho, okej, okay. Říše se přesunula. Altdorf se přesunoval do Karak Asgaras. A Karak Norn. Nevím, jestli trpaslíci to teda dali dobrovolně. To je Durtu tady? Jo, Durtu odvážně mezi upířími hraboty, ale oni mají spolu strašně dobrý vztahy. Wow. Okay. Nevím, jestli to dát na maximální pohyb. Asi jo, co, tady nikde není. Nikde blízko. Na poklad pečeme. A... No, přemýšlím, jestli ji taky přepnu. Jsem chtěl nechat jednoho, ale teď už jsou tak daleko od sebe, že... No, oni jsou na hranici, jsou, no, nebudem to riskovat, radši dáme obou úplně k sobě, tak. Lidi, jestli zautočíme na Albion, anebo pojedeme po těle z těch, asi zautočíme na Albion. Oni stejně nemají hradby, takže to je v klidu. Posádky, o, tady nic moc posádka. Problém bude ale, že bude muset v podstatě všechno bojovat. To bude blbé. Tím pádem to zabere strašně moc času. Co ty tady v těch jezírkách? Král Isvof. Isvof. Plná armáda krále Isvofa. OK. Rose. Rose by mohla vyrazit na jih. A Beatrice by mohla jít na průzkum sem, abychom viděli, co z nás tady čeká. Nechceme nic stavět a jdeme dál. Dorazili jsme před Albion. Započneme asi útok rovnou, protože obléhat nemusíme, není co. A ano, budeme hodovat. Budeme hodovat nad norskanskými těly. A tohle vypadá velmi jednoznačně, tak to asi můžeme dát automaticky. To nám snad takový 86. Stejně si myslím, že bychom měli menší ztráty, kdybychom to šli ručně, ale to by bylo opravdu na dlouho. Můžete se ještě přepnout? Ty určitě. Ty taky. Hele, přepněte se, doplňujte. Krása, krása, krása. A já jsem tady na něco malého přišel. A to, že jak se tady objevilo Teganovo tažení, tak tahle provincie je prázdná, no prázdná v uvozovkách, ona je z Cavenu, že jo. Co si jí takhle vzít pro sebe, než si rušit vztahy tady docela dobrý. Stoom Kings, Skemry. By nebylo špatný asi, co? Bychom mohli vyhlásit válku Teganovu tažení. Tady má jenom základní armády. Takže přesuneme jednotky. Ne, už se nesetkají. A to je jedno, to je dobrý, ona nás nezautočí. Nezautočí? No, může, zlepšuje se, neměl by, teoreticky, uvidíme. Bude sranda, když tak. A pokračuj v tomhle. Dobrá, takže to je plán, teda zabereme tyhle provincie. Sice to nejsou úplně, je tam nepříjemný klima, takže tam bude nějaký. Bude tam negativum, ale to přežijeme asi. To by mělo klapnout. Jo, tím pádem bychom si to měli zajistit a mohlo by to být naše. Ta armáda tady těch norská, ta jede úplně dopryč. S kým ona válčí Norska? Jo, oni mají s upířima hrabatama. My jsme s hrabatama ve válce. Auč. S trpaslíkama jsou ve válce. Okay. Takže s nikým úplně jako, kdo by nám mohl nějak bezprostředně pomoct. To tady nikdo takovej není, pojďme dál na průzkum. Jako můžeme zakládat pirátský zátoky možná, nevím, jestli to má nějaký smysl. My toho budeme muset sakra hodně zničit. Nevím, jestli to má úplně nějaký smysl. Hele, v
furt máme velmi nízkou spolehlivost, takže to nebude dobrý. Protože těch sídel tady... je toho dost. Kolik je těch sídel? No, se můžeme podívat sem, asi než to počítat. 16. Aha, tak to bude nějakou dobu trvat. Zaplať pámbu za to, že nemají hradby. To je jediný pozitivum. Armády na pozici a my vyhlásíme válku tady Tegarovu tažení. Se tady objevilo v Marteku. A pak i Skavenům, protože chceme celou provinci. A Skaveni mají, myslím, že plný drápky práce tady ještě s chaosem. Zbývají dvě armády, oni zničili tuhle ty krvavý močály, kde jsem měl pirátskou zátaku, takže jsem ještě víc mínusu než předtím, to je krásný. A... No to víš jo. Tak, vyhlásíme ti válku, nemají žádný spojence, ok, boom, boom, boom. Tak, pojďme to oblehnout. A chceme beranidlo, nebo nám budou stačit jenom... Nebo nám budou stačit jenom věže. Uděláme takhle. Kolik tam je? Ah, 6 kol. Hele, my je necháme vyhladovit možná. My nikam nespěcháme tady v tomhle. Necháme to postavit na 6, ale budeme jenom obléhat a... Necháme vyhladovět. 6 kol. 6 kol, ale v podstatě 7 kol. To by mělo stačit, ty tady zůstaň, jasně, tady něco stavět. Máme 25 000 zase na druhou stranu, bychom to mohli teda postavit konečně. Aspoň něco, ty mi tady dělej dál průzkum, holka. Abychom věděli, co nás tady čeká. Vesněmus je posádka, to jo, ale jinak je to... Trolley Fjord, kde je Trolley Fjord? To je tohle. Ok, tam jedeme teďka. Jedeme, plujeme. A budeme za chvilku. Na, Rose Hawkins se ještě musí pohnout. Nízká věrnost, kdo pak? Jasně, to jsem čekal, kdy se to tady stane. Ty měla 6 ještě před chvílí, má 4, sakryš. Dobrá. Dá se projet tudyma? Dá se projet tudyma. Ale co kdybychom... No, na tý souši budeme díl získávat ještě ztráty. Asi nebude úplně dobrý. Takže my to vezmeme po moři. Tak. To by máme zde, ty se tam taky pojď podívat, co tady je. Bys mohla zabít tohle agenta, jestli se vylodí někde. Pánové obléhají. Je krásný. Ty můžeš útočit na jednotky, zakládat pirátskou zátoku. Chceme někde založit pirátskou zátoku možná. Chom, potřebovali jsme zase v minus 18 z těch probává, proč nám to klesá. To věrností, ne? Tady to bylo. Myslím, že... Jo. Náklady na udržování pro všechny jednotky. A ona jich moc nemá, sakra. Ale má... proč má tak dobrý jednotky, sakra? Proč má tak dobrý jednotky? I tady asi necháme... A nebo možná půjdeme zkoumat. Ne, zkoumat. Půjdeme spíš jako prozkoumávat zde. Kolem všechno, co se nachází. A jo, co ten chaos? Musíme sledovat. Chaos byl zničen. V podstatě. Tak to je krásný, co je tohle. Trantýští piráti. OK. Nic než smrt, pohybový dosah v kampani a dohled v kampani, krása. Zničení frakce, loutky chaosu. Na další krása. A my můžeme... Můžeme se jako vylodit tady? Ten pohyb tady z moře na souši vždycky takovej... Protože já když budu mít tu loď tady, tak a zautočím na to... Na tu osadu nebo na to město, tak...
se nebude počítat jako posila ta loď. Jakou tam má posádku, bude stačit jedna armáda. Jo, to bude stačit jedna armáda. Jo, přesuneme sem. Zautočíme s ním nebo s ní? Zautočíme s ním. Tak, zautočíme s ním, to vybojujeme, nemáme příliš velký ztráty. Musíme to vzít trošku šupem, ale zase ne úplně bez rozmyslu, abychom neměli zbytečně velký ztráty. To pak nás ještě o to víc zbrzdí. 24 je pěkné. Vypojďte sem, hele. Vypojďte sem, hele. A vypojďte sem. Rozestavení nemusí být nějak úžasný. Protože to bude poměrně rychlá záležitost asi. Předpokládám, doufám, mělo by být. Vy sem, vás necháme třeba, já nevím, tady. Tak. To asi nějak řešit nebudeme, pojďme na to. Soustřiďte palbu. Kde mají toho velitele? Tady mají velitele. Vy možná palte, budete pálit na ty troly. To bude jednodušší. Mají nějaký lovce? Mají tady mají lovce. Ale jsme v dosahu. Jo, jsme z dosahu, tak. Vyslat nějaká kouzla taky, třeba tohle. Mohli bychom seslat tohle, mohli bychom zautočit na tohle, mohli bychom zautočit na tohle, na tohle, na tohle a takhle, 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 tak, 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 tak. A jedem na to. Tak, dobojováno, to bylo rychlé. Tak se mi to líbí. Minimum ztrát. Možná nejvíc jsem si udělal sám. No už 68. Ale tak, tady je hodně těch, tady je hodně zombíků. Jo, něco mi udělali. Kolik udělali? 15, 18, 19. 41... 50, 56. Jo, zabili jsme si pár lidí sami. Ups. A přežijeme. Jsou to zombíci. Pár drobných. Vyplníme.
Nebo budeme plenit jenom ty velký sídla. Ne, musíme to vyplenit. Třebujeme peníze, minus 18 za kole je brutální, vyplníme. Vyplníme s tím, že... Aranesa bude ta... Ta druhá, kdo to... Tak kdo to dorazí, tak a... On má... Jo, pro polibek hluben dělá polibek způsobuje zranění bojujícím jednotkám, polibek si sílá kouzlo, celá mapa, polibek hluben 4. No, zajímavé. Zajímavé kouzlo. Tak, to bylo tohle. Tom noc, kde je Tom noc? A, to jsi ty. Okej, okay, jo, to je náš truchlivý děs. A, ty zůstaň na své pozici. Dobrá, tady jsme to tak nějak prozkoumali, tady víme, že nikdo není, tady je tenhle agent, tak se na něj půjdeme podívat, kolik má level, zpět, rip, tak jo, to není dobrý, toho agenta si přijdeme, ale tady máme nějakého krysáka, Sjendlet, okej, okay. Dobrá. Oni docela skapali, krysy. Oni mají sílu 15. Ano, yes. Přišli o dost sídel, myslím, že. No, o dost, o nějaký. No málo, o trošku, o jedno možná. 23 jich mají furt, shit. Ale síla 15. Vojensky jsou na tom velmi špatně. Můžeme s někým uzavřít mír třeba? S kým nepotřebujeme válčit teďka aktuálně? Asi ne úplně. Co vy? Yes. Kulte. Já chci spojenectví, ale ty mi ho nedáš. Dokud máme velmi nízkou spolehlivost, tak máme smolíka asi úplně. Tam není šance. Možná leda, že by byla velmi vysoká šance, že by to přijali a ještě bychom jim k tomu dali prachy. Tak. Pak by třeba to vzali. Každopádně, jo, dneska to asi zabalíme, protože nás čeká pak tady tažení severem příště. Snad trošku rychlejší, já to možná přeskočím úplně do bojem, co se dá. Nebudu to ani snad natáčet, protože to je opravdu jenom odklichávání kol a v tom kole se nic neděje, tak jako tak, takže až nastane něco důležitého, tak zase něco natočím. A doufám, že tím důležitým bude spojenectví tady s kultem rozkoší, protože to fakt potřebujeme, jinak nevím, jak tohle dokončíme. Norsku dobijeme, to půjde, a tam provincii získáme, to půjde, a jinak máme, myslím, že hotovo. Ještě zajatce nějaký. Ještě nějaký zajatce musíme získat, ale to je jednoduchý. To je jednoduchý, vyplenit ještě jedno sídlo minimálně, a jo, to půjde. Easy peasy, tak jo. To je pro dnešek všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Toad War Warhammer 2 zašel Let's Play za Piráty ze Sartose a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.